Česká televize uvádí animovaný seriál Nejkrásnější pohádky. Vrabec s ustřiženým jazykem. Před dávnými časy žili v jedné vesničce v Japonsku stařeček se stařenkou. Jednou ráno našla stařenka sedět přede dveřmi vrabce, který se třásl zivou. Žena dala vrabčáčkovi trochu jídla a držela ho v dlaních, dokud mu neuschla pírka a nebylo mu zase teplo. Vrabčák jí byl za to vděčný a začal jí zpívat děkovnou písničku. Tím zpěvem ji provázel celý den. Byl to ten nejkrásnější zpěv, jaký kdy slyšeli. Následujícího dne se vrabčák vrátil a opět začal zpívat svoji píseň vděčnosti. To samé se opakovalo i další dny. Tím nádherným zpěvem přinášel vrabec stařence a stařičkovi obrovskou radost. Ale mrzuté staré ženě, která bydlela v sousedství, to přinášelo něco úplně jiného. Měla z toho bolení hlavy, nesnášela ptačí cvrlikání. Já z toho ptačího zpěvu dočista zešílím. Ráno co ráno si zakrývala hlavu polštářem, zacpávala si uši a dávala si na hlavu hrnec. Až to jednou už nemohla vydržet. Vydala se ke dveřím sousedů s nůžkami. Popadla vrabčáčka a ustřihla mu jazyk. Ptáček byl tak otřesený, že uletěl pryč a zlá sousedka se zaradovala. Stařenka a její muž čekali a doufali. Ale vrabčáčka už nikdy nespatřili. A tak se rozhodli, že ho půjdou hledat. Zbalili se a vyrazili na cestu. Přešli hory a údolí a ptali se, jestli někdo vrabce neviděl. Ospalý netopír je poslal přes kopec a přes most. Ustrašená polní myška je poslala přes les a přes louku. Konečně došli k domovu svého přítele, vrabce s ustřiženým jazykem. Ptáček měl ohromnou radost, že je vidí. Vítal je ve svém domově. Představili jim svoji rodinu a vyzvali, aby si sedli, že jim připraví bohatou hostinu. Zatímco čekali, zatančili jim na jejich počest vrabčí tanec. Po večeři poprosil svoji ženu, aby přinesla dva košíky. Jeden byl velký a druhý malý. Vyberte si košík, který si vezmete sebou. Do velkého koše by se nejspíš vešly všechny vrabčákovi poklady a tak ukázali na ten malý. Jsme staří a čeká nás dlouhá cesta. Vezmeme si tedy ten lehký košík? Tak řekli a pak se svým vrabčákem vesele rozloučili, protože poznali, že je živý a daří se mu dobře. Když dorazili zpátky domů, nakoukli do malého košíku a užasli. Byla v něm hora pokladů, vzácné látky a drahokamy. Teď mohli žít do konce života v bohatství. Ale nebyli jediní, kdo viděl, co všechno v košíku je. Oknem k ním nakoukla jejich stará sousedka, která byla věčně nabručená a také ráda všude slídila. Vytřeštila oči, když uviděla takové bohatství. Příští den u nich zaťukala na dveře a předstírala velký žal. Je mi tak líto, že jsem ustřihla vašemu vrabčákovi jazyk. Prosím, řekněte mi, kde má hnízdo, abych se mu mohla omluvit. Pak se vydala na cestu a namáhavě přešla hory a mosty, až došla k domečku vrabčáčka. Ten nebyl příliš nadšený, že tu starou ženu vidí, ale prokázal jí stejnou pohostinnost. Dobře se najedla, vrabčák jí zatančil svůj tanec a také jí ukázal ty samé dva košíky. Určitě nikoho nepřekvapí, jaký košík si vzala. Kdo ji znal, rozhodně by ho neudivilo, že se táhla přes lesy s tím ohromným košem. Ale staré ženě bylo jedno, jaká je to tíha. Jediné, na co dokázala myslet, bylo bohatství, které leželo uvnitř. Jakmile dorazila domů, zatáhla závěsy a zamnula si radostně ruce. Otevřela veliký proutěný koš a nakoukla dovnitř. V tom okamžení z něj vylétlo hejno všemožných tvorů, pavouci, otravní komáři a další odporná havěť. Točili se v ohromném víru a byl jich najednou plný dům. Stará žena otevřela okno a doufala, že ta příšerná havěť třeba uletí pryč. A to se také stalo. Ale ji odnesli s sebou. V následujících letech se dávala stařenka se stařečkem před svým domkem a nikdy nepřestali obdivovat krásu ptačího zpěvu. Čas od času si říkali, co se asi stalo s jejich mrzutou sousedkou. Ale tu už nikdy nikdo neviděl, ani o ní neslyšel. Vyrobila Česká televize v roce 2016.